Tak my se tady pomalu přesuneme do zápasu číslo 15. Stále váha minus 77,1. Tady Česká republika nemá zastoupení. V rohu modrém je Linus Lindenberg, což je švédský zástupce, tady ho vidíme. Do červeného rohu přijde Roman Pilipčuk, Ukrajina. Tady ale stále sledujeme švédského reprezentanta. A ten už je v kleci, teď kontroluje rozhodčí Ukrajince. Tady máme ukrajinského zástupce Romana Pilipčuka. Dneska to tady se poměrně dost výrazně zkrátilo díky těm KOčkům a submisím a prostě všem těm předčasným ukončením duelů. Což jenom potvrzuje vlastně tu vysokou úroveň těch zápasníků, kteří tady zápasí. Tady máme švédsko-ukrajinský duel. Váha minus 77,1. V následujícím zápase půjdeme o váhu výš, ale otázkou je, jestli se tenhle ten zápas vejde do přenosu, protože vysílací čas je přísně vymezen a ve 14 hodin se bohužel budeme muset rozloučit s televizními diváky. Samozřejmě zveme zítra ve 12.55, začíná další přímý vstup na tenhle ten světový pohár v MMA, který pořádá Český svaz MMA v čele s Michalem Hammersmithem, Jiřím Mulačem pod záštitou Světové federace IMAF. Ale my pojďme do zápasu číslo 15. Roh modrý Linus Lindenberg, roh červený Roman Pilipčuk. On tam má teďka vlastně potíže, protože soupeř nasadil krásnou gilotinu, kterou ale ve finále nedotáhl. Narovi se podařilo utíct. Nicméně soupeř stále drží na zemi a teď už obnovuje pozice, přes klec stává a postuje. Tak, práce na kleci. Něco tam drží, snaží se zase dostat na zem. Ze strany Švéda je to spíš takový... On brání právě ten útok. Nechce s ním jít na zem. Ale ty kovana nezapomene atakovat Ukrajince těmi kovany. Samozřejmě nepředpokládáme, že by to ukončilo zápas, ale nepříjemný to je. A toho soupeře musí takzvaně udolat a použít všechno, co se použít dá. On už předtím vlastně ho měl vlastně Ukrajinec téměř na lopatě díky té nasazené gilotině, ale tam vlastně z toho Švéd utekl na poslední chvíli. Na mě působí Ukrajinec teda hodně sebejistě, jakože ví, za čím jde a... Chce za každou cenu dostat toho soupeře na zem, pracuje tam s ním, nechce asi být v postoji. Ale jak už jsem říkal, je to stávající asi strategie většiny těch Ukrajinců, kteří tady dneska zápasili. Je to tak, bylo to tam vidět a teď tady vidíme, že se to Ukrajincovi podařilo vzít na zem, tak uvidíme. Tak. Pracuje koleny, kontroluje soupeře. Tady se blížíme do závěru prvního kola. Tady je třeba právě vidět to, jak v této pozici vlastně Honza Stanovský těmi svými útoky ze spodu vlastně toho svého soupeře víc ohrožoval než ten Nor. Nor tam vlastně spíš jakoby... Švéd. Švéd se to tady... plete, jsou to severský státy prostě. Švéd je tady vlastně primárně byl držen a nebyl tak nebezpečný pro to Ukrajince a pro to Ukrajinc dále jakoby rozvíjel ten svůj útok na té zemi. Tak teď to vidíme. Tady vidíme, jak se kluci vyměňovali ty kolena. Tak
Mně se bohužel chybíme. Tak a vstupujeme do druhého kola. Tak druhé kolo ukrajinsko-švédského duelu. Švéd modrý, Ukrajina červený. Teď se začíná dařit Ukrajincovi. Zase neuspěchal. Hezká boxerská kombinace. Povolil si v zápětí, když Švéd chtěl vracet. Už tam nebyl. Už tam nasazuje gilotinu zase. A. Už se snaží spoutat soupeře nohama, aby gilotin dotáhl, ale soupeř pracuje a dotlačil Ukrajince k kleci. Tak, Švédovi se podařilo hodit Ukrajince na zem. Ukrajinec kontroluje vlastně svými nohami Švédovou nohu, aby vlastně Švéd nepřišel vlastně přes tu do plného mountu nebo do side control soupeři, který leží pod ním. Zvěděl vítězný. Ukrajinec schovává vlastně hlavu pod Švédovo tělo, aby do něj nemohl efektivně mlátit. Obrátil pozici. A teď zkouší vlastně, byl tam pokus o arm triangle, ze kterého Švéd utek. Tak. Tak pořád. Ano, je tady Muralok, přes který vlastně soupeře přetočil Švéd, ale nepodařilo se mu ho stabilizovat a ukončit. Minuta druhého kola, jiný obraz. Tak, a Ukrajinci zase nahoře, teď už je v dominantní pozici, zvaný vítězný, uvidíme, jak ji dokáže využít. Švédovi se to nelíbilo, snaží to má se nasazené. Utíct, ale nevíme, jak je to chycené, asi ne. Není, protože Ukrajinec vlastně nekontroloval soupeře oběma nohama a vytvořil tak vlastně prostor pro Švéda, aby se přetočil a utekl. Z druhého kola. My si vychutnáme důležité momenty tohoto ukrajinsko-švédského duelu ve váze minus 77,1 kg na světovém poháru v Praze v aréně Sparta na Podvinné mlýně. Ano. Musím říct, že teďka mě v tomhle druhém kole víc ten Švéd překvapil, že na začátku, jak nechtěl moc se zapojit do toho wrestlingu a do těch takedownů, tak teďka vlastně na tom pracoval mnohem intenzivněji než v prvním kole. V tom prvním kole ten Švéd víceméně tak jako zoufale bránil, k ničemu většímu se nepouštěl, tady se rozehřál a už tomu Ukrajincovi zatápí. Si myslím, že bojuje tady vyrovnanou partii v tom druhém kole, nebo vyrovnanější. Tady je vidět, že Ukrajince snaží vlastně nasadit škrcení ještě dřív, než kontroluje soupeře nohama, což není tak efektivní, jako kdyby ho nohama kontroloval a zabránil mu v přetočení. Třetí závěrečný kolo, zároveň je to závěrečný kolo dnešního přenosu na televizní stanici Sport 5. Teď Ukrajinec hezky trefil ten direkt. Takže tenhle ten zápas, ať dopadne, jak dopadne, dokoukáme do konce. My vás samozřejmě závěrem ještě zveme k zítřejšímu přenosu. Kombinace.
který začíná ve 12.55, jinak všechny zápasy můžete sledovat na streamu. Takže i po skončení tohoto duelu se ještě odehrají dva zápasy, navíc tam máme Česká republika zastoupení v podobě Lukáše Pivka. Takže můžete na streamu sledovat. Teď si vychutnejte poslední kolo tohoto zápasu a zároveň tohoto televizního přenosu. Už jsem chtěl říct, že v tom třetím kole se ani jednomu nechtělo jít do takedownu, ale Ukrajinec hnedka v zápětí. Jenom se znadechoval k tomu, abys to řekl, a než si znadech, tak to tam bylo. Takže Švéd si dostal ke kleci. Tady je právě zajímavý, že některým zápasníkům takhle z vysokým vyhovuje dostat se k ní, protože se přes ní stávají, umí to dobře. Ale pro jiný to zase je tak nepříjemná pozice, která může být i konečná. Tady už teda nasazuje kimuralok. Jak už jsem zmiňoval, je to velmi nebezpečná pozice, protože tím soupeř vlastně začne páčit ruku až za záda, když se to podaří. A vaši jedinou šanci je vlastně přetočit se na záda a ztratit stávající pozici. Nebo samozřejmě zaplácat a vzdát se. No Švéd v tom prvním kole působil tak trošku odevznaně, že jo, to druhé kolo už potom bylo jiný, ano. A teď je to úplně jiný, jo, ten Švéd skutečně jako bojuje, nebo je vůbec špatně, i když si myslím, že taky přece jenom ten zápas víc dělá Ukrajinec. Taky patří mezi lidi, kteří se potřebují zahřát asi. Tak. Tak, znova do postoje. A když se Švédovi podařil úder, tak Ukrajincem to nic neudělalo, naopak to hned se mu povedl hezký takedown. Tak, Švéd zkouší zase gilotinu. 20 sekund do konce zhruba. Na gilotinu nemá dobře spojený ruce. Závěr tohohle duelu. Tak, teďka Ukrajinec nasazuje a triangle a snaží se upáčit Švédovou ruku a neměl dost času na dokončení. No, potom poněkud prkeným začátku si myslím, že potom přišel hezký zápas. Jako ostatně dá se říct to o všech duelech, který jsme tady dneska sledovali. Takže počkáme si na vyhlášení a během těch záběrů předchozího zápasu se my s váma rozloučíme s televizními diváky. Samozřejmě můžete ještě zbývající dva duely sledovat na streamu. Říkám, máme tam český zastoupení v podobě Lukáše Pivka. Což bude určitě zajímavý zápas. Lukáš je velmi zkušený borec. My si počkáme na vyhlášení. Tak, po zásluze Ukrajinec. Přece jenom dělal víc ten zápas, ale Linus Lindeberg předvedl hezký výkon. Takže my se loučíme, pod mikrofonu se s váma loučí Milan Dušek, Honza Vlastník. Naschledanou, naslyšenou.